zastížení tamhle na těch kontaktech. Přišel jsem vám něco povědět o projektu, který se jmenuje Korbut. A tento projekt, jak jste si asi přečetli, anotaci se zabývá něčím, čím by se, co by se dalo shrnout jako Open Source BIOS. Tak, nejdřív nějak, o čem asi tady od vám hovořit. Ta přednáška je pro mě nesnadná, protože se mi těžko odhaduje vaše úroveň znalostí těch systémových věcí na procesoru x86. A proto bych si chtěl udělat nejdřív takovou anketu. Já budu říkat různé věci a vy, když budete vidět, o co jde, tak zvednete ruku. Jo. Tak začneme něčím jednodušším a zeptám se CR0. Výborně. DSDT. Nikdo. 42. Výborně, tak. Dobrý, tak. Jako na začátek by ten benchmark asi stačil, tak nejdřív vám popovídám teda, kdo jsme, naše komunita projektová, potom něco vám povím o architektuře Korbutu, a budou to takový hodně jako high level informace, takže netřeba žádný extra velký znalosti, potom se podíváme trochu, jak se zapíná, když se takhle otočí tím čudlíkem, tak co se děje s tím počítačem, a potom si povíme taky o tom, co se vlastně musí udělat, aby ten počítač vůbec nějak nabutoval, aspoň do toho stavu, že třeba nabutuje bootloader. Ten operační systém a tak dále nás dneska zajímat nebude. Dneska jsme tady od toho, aby jsme si inicializovali ten hardware a podívali se na to, jak to s tím vlastně je. Tak, potom operační systém ale nemůžeme zcela ignorovat, protože chudák operační systém, aby byl trochu portabilní, tak potřebuje znát různé věci, které se týkají konkrétního hardwareu. A ty musíme připravit a ty jsou právě naznačeny tam v těch systémových tabulkách. Tak. Takže jsem to trochu začal. Projekt Korbut vznikl v roce 1999 jako odpověď na takovou otázku, která je napsaná tam dole. Odpověď na tu otázku bylo, že potřebujeme něco jiného než tradiční BIOS, protože v Americe, v národní laboratoři v Livermoreu, postavili klaster asi z 1024 PCček a když ho zapínali, tak každý ten počítač zahlásil tady tu chybu, že je potřeba zmáčknout F1 na té klávesnici, takže se vždycky musel najít nebožák, co dal paží tadyhle tu klávesnici a do každého počítače musel strčit tu klávesnici, zmáčknout F1 a doufat, že nevypadne proud moc často. Ten projekt začal teda jako náhrada za ten BIOS, ale ne v tom smyslu, že by si kladl za cíl, aby jako dosáhl nějaký emulace toho BIOSu. Tehdy to bylo udělané tak, že vlastně do Linuxového jádra, který v tomhle případě muselo být někde kolem 2.0 něco, dobastlili takovou podporu pro inicializaci chipsetu, takže vlastně ten klaster neměl ani žádný harddisky, ani nic, celý se to startovalo ze sítě a v případě Korbutu ten přímo z čipu, který byl umístěný, který byl normálně umístěný BIOS, tak tam byl nahraný Linuxový kernel, který potom nabutoval. Takže to je zhruba ten začátek. Jinak projekt Korbut je ještě zajímavý, teda kromě toho, že to je svobodný software, je zajímavý tím, že nabutuje opravdu rychle, dalo by se to počítat v řádově na milisekundy, podle toho, jak ten hardware je moc schopný, tak se to liší. No. Jenom třeba sinicializovat PS2 kontroler na klávesnici zabere třeba 150 milisekund, takže když vyhodíte tuto klávesnici a dáte si tam nějakou jinou, tak se to dá zrychlit pohodně. No. Tak. Potom, kde jsme k zastížení, tak já jsem to teď pojmul trochu sociálněji, vzhledem jako k fyzickému potkání, tak jsme zastížení ročně zhruba takhle na těch událostech. Ta první Google Summer of Code, kdo pak to zná. Jo, tak nějaký lidi to znají. Tak v podstatě Google nabízí studentům peníze za to, že budou pracovat pro nějaký open source projekty, tak jim za to nabízí nějakou odměnu, nějaký plat a ty projekty díky těm studentům získají nějakou funkcionalitu, kterou ty projekty vypisujou. My se tadyhle s toho Google Summer of Code účastníme. Každoročně dostáváme od Google, myslím, že 4 nebo 5 slotů na studenty. Takže každý rok do našeho projektu přispívají nějaký studenti. A kdyby vás třeba ten Korbut dneska zaujal, tak o tom zkuste popřemýšlet. Myslím, že deadline je někdy, pokud si dobře vzpomínám, někdy koncem března pro studenty. Tak. Potom jsme ještě k vidění na konferenci, která se jmenuje FOSDEM. Zná někdo FOSDEM? 2. Tak to je taková konference v Bruselu, kde
potkávají vývojáři open source vlastně z celého světa a my tam občas máme aspoň takový malý stůl, kde nebo i nějakou tu přednášku podle toho, jak to každý rok dopadne, tak tam jsme zastížení taky. A hlavně jsme byli zastížení takhle na fakultě informatiky, jsme měli korbu na Hackathon a ten právě byl tady o kousek vedle, vypadá to nějak takhle, nevím, jestli ta fotka je nějak, myslím, že je dobře reprezentativní v tom, že jsme takhle úplně pokryli celý ten stůl zasedačce. A ještě tak, tady taková zajímavost, že většinou tam kolem chodili lidi, kteří jako tak nevěřícně zírali, takže jsem tam musel dělat tu bublinu. Jinak teď si nechci dělat z těch kolegů moc velkou legraci, ale někteří nezvládají dobře ten sociální kontakt, takže když se pokusím vrátit nějak tady z domu, když se pokusím vrátit, já jsem to teď přetížil tím obrázkem ten laptop, takže tak třeba tohle kolega, co je tady, tak vidíte, tak ten má jenom ten svůj počítač a typicky nahrbenou pózu. Ty ostatní, kteří jsou na tom sociálně trochu líp, tak jsou schopní si hledět do očí, to jsou tyhle dva. Tady vidíte, kolega se zašiťuje tadyhle papírem a ty, kteří nejsou úplně, jako, nejsou tak nějak ještě úplně sociálně odtržení, ale jsou na tom pořád dobře, tak aspoň se dívají na stejný monitor. To jsou v tom pravým dolním rohu. Ale nicméně nedělal by se to až tak velkou legraci, bylo to moc dobrý setkání a jsem rád, že se nám to povedlo taky díky podpoře od fakulty, aby jsme se mohli potkat a zapracovat společně. Tak. Takže teďka trošku kde je Orbut v tom virtuálním světě a myslím si, že největší zatím úspěch projektu, kromě teda nějakých, řekněme, těch vládních počítačů, všelijakých nebo různých embedded zařízení, tak vy si Orbut kupujete, když si náhodou koupíte ten Chromebook od Google, tak tam uvnitř toho je schovaný ten Corebook, který mám dneska budu vyprávět. Zajímavý je, že Free Software Foundation má také ráda Corebook a to je z toho důvodu, že nemá ráda ty binární boby a ty si vytvořili podobně jako Debian takovou distribuci, která se jmenuje Libreboot, která jako z toho Corebooku všechny binární boby maže. Ale máže například i třeba update mikrokódu procesoru, který opravuje nějaký chyby, tak já jsem jim nebyl schopen vysvětlit, že vlastně ten mikrokód, ačkoliv je tam to slovo kód, že je to vlastně něco jiného, tak proto je tam ta poznámka, že mažou a mají rádi až moc. Tak, vlastně náš projekt začal jako x86, ale postupně taky nějak přerostl do různých jiných platform, teďka typicky frčí podpora pro ARM, protože spousta těch Chromebooků jsou to právě ARMové procesory. Nicméně tu dnešní přednášku jsem nějak pojal spíš x86 centricky, takže budu mluvit víceméně jenom o té x86, ale ten ARM jako funguje bez problémů. Co se týká budoucnosti projektu, tak myslím, že vidím spíš tu budoucnost pro ty procesory ARM, protože svět x86 se stává čím dál tím víc uzavřenější, potom se k tomu dostaneme. Tak, a když byste chtěli jako Corebook si vyzkoušet a nemáte třeba ten Chromebook a tak, tak vás asi zajímá, na jakým hardwareu se tohle dá provozovat. Takže teď jsem tam napsal aspoň od AMD a od Intelu nějaký základní informace. Nejdřív začnu teda tím AMD, protože je od A, taky protože mám AMD mnohem radši než Intel. Tak vlastně dneska jsou tam podporovány všechny ty staré procesory AMD od K8, vejš přes Family 10, 11, 12. Zajímavé, že AMD nemá žádnou Family 13 Hexa, ty jsou pověrčivý, ale v té 16-kový soustavě, takže to jako přeskočili, takže potom následuje 14 a 15 Hexa, který teda podporujeme taky, což řekněme nějakým jednodušším slovem znamená, že podporujeme to, co se dá dneska strčit do soketu třeba FM2+, nebo do FM2 soketu. Plus samozřejmě embedded věci, které to AMD právě kvůli tomu přispívá do projektu Corebook opravdu docela hodně a to jsou ty různý embedded systém on chip procesory, takový ty hodně velký. Co se týká Intelu, tak Intel dlouhé roky razil svůj operační systém, respektive BIOS, který se jmenuje UEFI. My říkáme, že to znamená Ultimate Evil from Intel. Je to vlastně
operační systém a ten Corbett se právě snaží takhle tím opačným směrem, že jako řekněme minimalisticky, o tom budeme mluvit taky. A tudíž Intel nicméně zjistil, že teda zákazníci jo, by chtěli ten Corbett a proto teda nám nepřispívá úplně, ale aspoň nám to úplně nestěžuje. Takže Intel vytvořil něco, co se jmenuje firmware support package a tato část je možná nahrát do toho Corbettu a tak provede inicializaci těch tajných částí toho procesoru Intel, ke kterému Intel nechce vydat žádnou dokumentaci a ten zbytek je vlastně open source, takže pokud jste tam samozřejmě nějaký hodně otevřený systém, tak v současné době by měla padnout volba na AMD. Já o tom ještě budu mluvit potom dál, myslím, že jsem tady se vyčerpal. Jo, ještě Intel samozřejmě je Sandy Bridge, Ivy Bridge. Když se podíváte potom na ten odkaz na stránky corbu.org, tady na každém slajdu je, myslím, že záhlavní webová stránka, tak tam je automaticky generovaná taková tabulka, která deska je podporovaná a kdy naposledy to někdo s touhle deskou zkoušel, aby byla aspoň jistota, že to aspoň trochu funguje, protože vlastně, když máte podporovaných třeba 200-300 desek, tak je velice těžký udělat něco jako release, to bychom museli třeba jenom rok jako zkoušet všechny ty desky, někdo to má třeba doma na stole, jako třeba já, někdo to má prostě někde ve sklepě, musí proto dojít, ještě to vyzkoušet, jestli to funguje. A ten svět toho firmware je ještě složitější v tom, že zdánlivě jako malinká změna může způsobit to, že to přestane úplně fungovat, protože jak se ten kódu pohybuje vlastně blízko toho hardwareu, tak je to celý dost složitější. Tak. Takže jak vypadá teda ten Corbett jako z toho největšího pohledu z té architektury? Tak Corbett je uložen ve flash chipu na základní desce, takže když se podíváte na základní desku, třeba jako na tuhle, tak tadyhle dole, ten malý chip, tomu se můžete třeba přijít podívat, tak já zrovna tahle deska je taková, že jenom má v té patnici DIP 8, že ten chip se dá vyndat a když se něco nepovede, tak z toho nemám cihličku, ale můžu to ještě nějakým způsobem zachránit. Typicky se to dělá tak, že mám doma ještě jeden chip, se kterým mám třeba originální BIOS nebo nějakou verzi, o který vím, že funguje. A potom funguje něco, co znáte asi z internetu pod pojmem hotswap, že to nabootujete s tím jedním chipem, zachodíte ho takhle vyndáte, dáte to do stranu, dáte tam ten, který chcete naprogramovat a naprogramujete ho. Funguje to docela spolehlivě. Jenom jednou jsem ten chip dal úplně obráceně, aby se to zahrál, ale nic mu nestalo. Tak. Takže jak ten Corbett, když už víme, kde je, tak jak vypadá ten největší pohled, nějaký takový ten flow toho, jak to startuje, tak na začátku je bootblock, to je krátký program, který namapuje do paměti zbytek i flash, potom se spustí takzvaná stage, první, která se jmenuje ROM stage, v tuhle chvíli procesor běží z paměti flash a potom ROM stage má na starosti teda hlavní starosti dát jako RAM dohromady, aby to fungovalo jako počítač, tak je třeba nějaká RAM, takže ta RAM stage většinou inicializuje trochu ten chipset a potom se snaží inicializovat RAM. No a v té RAM stage, tak tam se dějou hlavně věci, které dá doinicializovávají ten chipset a přizvedou ty různý zdroje. Víte někdo třeba, co je PCI bar? Jo, tak dobře, tak já zkusím o tom pohovořit, protože nebyla příliš velká odezva teď. Tak. No a když se teda povede i ta RAM stage, tak na konci té RAM stage se nahraje něco, čemu se říká payload. A payload v našem podání může být teda cokoliv, prostě je to další program, který už má nějak rozumně nastavený ten počítač, že už ho může používat. Ten payload v našem případě je často jiný projekt, o kterém tady budu možná trošku mluvit, který se jmenuje CBIOS. Jestli jste někdy bootovali QEMu, asi jo, že jo, tak tam si můžete všimnout, že když QEMu bootuje, že se tam používá taky CBIOS. A CBIOS je právě takové, v našeho pohledu teda jenom payload, ale je to aplikace, která zprostředkovává takovou tu emulaci toho BIOSu, takových těch všech systémových volání přes ty přerušení a toho 16-bitového světa, který se tady drží těch 30 let, tak aby jsme třeba nabutovali Windows, tak společně s Corbettem, tak nejdřív nabutuje Corbett, potom nabutuje CBIOS, CBIOS nabutuje bootsektor a bootsektor nabutuje Windows nebo Linux nebo Graph nebo cokoliv jiného.
ale není to potřeba, protože je to právě takhle jako modulární architektura, tak místo toho CBIOSu tam můžeme dát rovnou třeba ten Grab 2, nebo tam můžeme nahrát přímo Linuxový jádro, který třeba přes KXE potom hraje nějaký ještě další jiný jádro, ale třeba si ho stáhne někde po síti, nebo si nahraje nějak od někud jinou. Jo, a my můžeme dokonce nabootovat i UEFI jako payloads, takže ten coreboot doběhne a v tu chvíli se nastartuje ten druhá stage toho UEFI, takže je možný s corebootem vlastně nabootovat i počítač, aby se tvářil jako, že je UEFI. Jakož jsem teda právě nevěděl, jak na tom dnes budete, tak tadyhle je takový starší obrázek nějaký z 8.6. Dneska, že jo, paměťový kontroléry máme vlastně pro každý ten procesor. Dneska už nemáme Northbridge, ten se nám už schoval, zakrněl, ten se schoval do toho procesoru, ale Southbridge pořád máme jako extra chip s výjimkou teda nějakých těch systém on chip, který už mají integrovaný vlastně společně s tím procesorem. Dneska bychom řekli, že ta zvrhnice mezi Southbridgem a Northbridgem už není hypertransport, ale většině drtivá většina případů je to nějaká odvezeněná PCI Express sběrnice. Ta sběrnice, co se jmenuje DMI, tak to je Intelový vynález, jmenuje se to myslím nějaký multimedia bus, nejsem si přesně jistý. V-Link už je úplná historie, to byla sběrnice, kterou měla firma VIA, která teda svoji chipsetovýho biznisu úplně zmizela už. To, co teda najdeme v tom jižním ústku, tak z těch takových normálních věcí, jako SATA, klávesnice a USB, tak je tam taková krabička, která se jmenuje LPC. Tak nikdo se nechce přiznat, že neví, co je LPC, ale znáte sběrnici ISA? Tak to je ono, tak ono to, co ještě žije v tom počítači, ale dělali to tak, že tu paralelní sběrnici ISA předělali do sériové části, takže pomocí asi 8 drátů je tam implementovaná sběrnice ISA. No a dokonce i na tomhle motherboardu nebo na kterýmkoliv moderní furt to přežilo, ale jenom se to teďka jmenuje jinak. Ono je tohle, běží to teda na 33 MHz jako PCI a připojuje se k tomu typický chip, který se jmenuje Super.io. To je ten chip se nakreslený vpravo, který řeší nějaký ty legacy funkce jako sériovou linku, nějaký teplotní monitoring a tyhle ty věci. Často tam na této sběrnici býval taky připojený ten TPM chip. A to je asi vše, nebo tam může být připojený ještě v případě, že je to notebook, který teda jsem zapomněl říct, že existují taky notebooky, které nejsou Chromebooky, ale běží na nich Chromebook. Jsou typicky starší notebooky ThinkPad X60 a podobně. Tak když je to notebook, tak v tom chipu běží ještě embedded controller, což je typicky nějaký 8051, nějaká, která se stará o blaho toho celého systému, typicky power management a podobné věci, nebo různý ty signály, jako když zavřete víčko a tak. Já jsem musel trošku napít, protože mě nějak zalhává hlas už. Tak se podíváme, co jsem tady přichystal dál. Takže na začátku, když teda zmačnete někde ten čudlík, nebo případně to něčím zkratujete, aby se to zapalo, když není čudlík více, jako v tomhle případě, tak na začátku ten počítač provede power sequencing, což většinou má na starosti jižní ústek, ten postupně povolí ty různý enable signály, které vedou do těch různých transistorů, které sepnou ty jednotlivé napěťové větve, plus je tam, nevím, asi 20 různých řídících signálů, které v jistým pořadí naskáčou, to vám potom můžu ukázat. A pokud ta deska není vybavená žádným jiným procesorem, tak se sejme reset a procesor začne vykonávat nějaký instrukce, teda x86, konkrétně z místa, který se jmenuje reset vektor, a který to místo, ze kterého to začne vykonávat, leží v té paměti flash. Takže první instrukce jako možná přímo nahrát tím flashy. Tohle je pravda, pokud teda tam právě není třeba ten embedded controller nějaký, anebo i v případě takovýhle desek je možnost, že tam je ještě nějaký jiný procesor, který drží ten hlavní procesor v resetu a vy na to teď, když třeba portujete coreboot na nějakou jinou desku, tak na to musíte přijít, že se vám prostě nerozběhne ten hlavní procesor a že tam je ještě jiný procesor, který
potřebujete přemluvit, aby ten druhý proces se vlastně zapnul třeba. Tak. Takže jak to teda vypadá? Tady myslím si, že jsem zapomněl ještě na takový obrázek mapa paměti X86, je nutný ho sem kreslit, nebo já to zkusím, tak uvidíme, jestli fixy budou psát, vždycky velká výzva. Tak. Takže takhle je 0 GB, takhle je 640 KB, to je, jak Bill Gates tvrdil, že to bude stačit všem. Tak, potom je tady zajímavá další hranice, 1 MB. Tak, teďka tady dlouho nic není, tohle je třeba, já nevím, když váš počítač má třeba 8 GB, tak to je třeba tadyhle. A jo, teď mě napadá, že jsem si to špatně to rozvrhnul, tak tohle ještě beru zpět. Tak, potom další zajímavá hranice jsou 4 GB. Tak, a váš počítač má, řekněme, 8 GB, takže je to tadyhle. Tak. A jelikož ten počítač byl původně 32-bitový, tak s touhle pamětí nahoře je trochu problém, ale do toho teďka nebudu zapředávat. A ta flash paměť je namapovaná takhle hnedka pod hranicí 4 GB, takže když tamhle flash má třeba 8 MB, tak takhle posledních 8 MB je namapovaná ta flash. A reset vektor je 16 bajtů od konce, takže takhle ta instrukce na tomhle místě se vykládá jako první. A potom, ono je to takhle potom komplikovaný, když máte operační systém, tak ta paměť RAM končí ještě někde o něco dřív, potom je tam ještě místo na ty paměťově mapované periferie, jako PCI a tak dále. Takže to vypadá nějak takhle. Pokud teda máme víc paměti než 4 GB a máme jenom 32-bitový operační systém, tak pomocí nějakého triku, který se jmenuje PAE, tak je možný došáhnout ještě na nějakou další paměť, případně pokud nabutujeme potom 64-bitový operační systém, tak ten tady akorát vidí takhle z tu mezeru a potom má další použitelnou paměť, to je mezi 4 a 8 GB. A protože takhle v této oblasti jsou namapovaný PCI zařízení. Záde přikazal zase PCI, nebo prostě, když máte Windows, tak tam někde jde zobrazit zařízení, nevím, asi jo. Tak, když napíšete příkaz zase PCI, tak v tom příkazu zase PCI vlastně by se mohlo pustit, ne? Tak já předpokladu, že tady si jdeme to nějak ovládnout dostatečně. Já zkusím tohle. Takže když napíšeme pro s IOMem, tak to právě udělá to, co jsem se tady pokoušel nakreslit na té tabuli, že vám řekne, na kterých adresách je co namapovaný. Tadyhle, jak je na konci, nebo respektive tadyhle dole, tak to je právě ta paměť, kde je ten BIOS, tak to je pro operační systém rezervovaná. Tohle to FEEE, to je lokální API v tom procesoru, tohle to jsou nějaký zdroje, které jsou pravděpodobně jižní můstek, tenhle ten FET něco, to bude HP, tohle je interrupt controller v jižním můstku. A tadyhle vidíte, že sběrnice PCI je namapovaná tadyhle odsuť, takhle dál. Takže jinými slovy, když máte nějaký PCI zařízení, tak PCI zařízení je něco, co se říká bar, může tam být víc než jeden, může tam být třeba 4. A ty zařízení PCI, pomocí těch barů, tak tam mají nějaký registry, který můžete měnit a ty bary vlastně nevyplňuje to PCI zařízení, ale musíte vyplnit BIOS. Takže to je taky velký úkol, který ten Coreboot má, že musí vyplnit všechny ty bary tak, aby nebyly kolizní. Samozřejmě, když tam máte ještě PCI můstky, tak ta paměť za tím můstkem musí být podmnožinou toho, co dekoduje ten můstek a tak dále. Je to poměrně složitý problém. Takže takhle nakonec vypadá teda ta mapa paměti, včetně těch PCI barů. Dalo se to z tohle výkladu zkráceně nějak pochopit, nebo je to nějak ztracení? Jo, dobrý, děkuji. Tak, vrátíme se zpátky. Aha, pozor, tak já myslím, že to je to druhý okno, tak. Takže teďka jsme se konečně zastavili s velkou odbočkou, jak vypadá první instrukce, kterou to spustí, tak to najdete tadyhle. Jo, no, je to ještě, ono je to samozřejmě komplikovaný, protože musíme si uvědomit, že
ten procesor, který když nastartuje, tak nastartuje v tom režimu, který se jmenuje Real Mode. Víte, co je Real Mode? Je to reálný režim a je to super vynález z roku 1978, kdy vidíte paměť po 64 kilobajtových segmentech a máte k dispozici maximálně 1 megabajt té paměti. Protože dřív byla 20-bitová adresová zbrnice. Tak. A ten procesor je ten dnešní a je to nejnovější od Intelu i7 a tak furt bootuje tady v tom režimu, který je kompatibilní s tímhle procesem z roku 1978. Já tak umím praktickou ukázku, už je docela dost hodně, tak já pokusím to nějak zrychlit, já jsem vás varoval, že o tom nebudu asi mluvit další dobu. Tak vám potom ukážu, že to je skutečně pravda, protože přemluvím tadyhle tu desku, která byla vyrobená třeba před rokem, aby zpracovávala kód, který byl napsaný před 30 lety. Tak, no. A abych se tady úplně nezakecal takhle do toho a nějak jsme rozumně pokračovali, tak takhle máte tu první instrukci, to je tohleto E9, což pokud znáte instrukce z paměti, tak to je instrukce jump, která skočí o kousek vedle, tadyhle je ta adresa, kam skáče. A potom, když použijete nějaký tool, jako třeba object dump, takhle na ten ELF soubor, který je v tom buildu toho korbutu, tak potom se můžete podívat v té instrukce další, to bude zpracovávat. Jo, protože tam nemám celý ten obraz, tak já takhle postoupím, protože si to nepamatuju, tak se podívám. Tak první instrukce je zakaž přerušení. A potom registr AX se uloží do registru BP. Ten důvod, protože ačkoliv jsme takhle úplně na začátku, je takový, že v registru AX je výsledek built-in self-testu, který ten procesor dělá úplně na začátku, když se zapne. A my potom ten registr AX budeme na něco potřebovat, tak jsme to zatím ulili do toho registru BP. Tak proto to. Tak. Jenže mě nám jako nevyhovuje to, že máme k dispozici 1 MB operační paměti a 16-bitové instrukce a tak dále. My jsme rádi teda chtěli něco aspoň 32-bitového. A to se jmenuje teda chráněný mod, taká protected mode. A když použijete kompilátor GCC, tak i když ten kompilátor GCC lze přinutit, aby emitoval instrukce 16-bitový, tak je samozřejmě lepší vzhledem k té adresaci, aby jste měli přístup, že aspoň těm 4 GB, když už teda ne k těm 8, tak chceme spustit 32-bitový kód. Takže jak se přepnout z 16-bitového kódu do 32-bitového, tak to si můžete třeba přetíst to Entry 32 INC, anebo v takovém v tom malém rámečku, tamhle někde nade mnou, je právě ten můj dotaz na registr CR0 právě směřoval tady sem. Že ten registr CR0 lze použít na to, abyste se přepli. No a když se teda přepnete, tak už byste teoreticky mysleli, že teda jako už můžete běžet. No, jako v C-čku. A tam je teda teďka takový drobný problém, že někde udělali soudruzi chybu a to je teda chyba taková, že nemáme jako rámu, že jo. A C-čko, pokud to přeložíte, tak používá takové instrukce jako push a call a tak a ty všechny jako předpokládají, že můžou něco uložit na zásobník. No a ten zásobník, samozřejmě jako instrukci můžete províst, ale to jako to spadne někam prostě mimo ten stůl, že jo, protože jak nemáme tu RAM, tak to někam spadne a vy z toho přečteme zase nějaký bordel zpátky, takže teď máme jako problém, co s tím budeme dělat, no a máme v podstatě dvě možnosti, jak tohle se vyřešit, psát všechno v assembleru, jako byly třeba ty původní BIOSy a dokonce i před těma, ono už je to vlastně víc asi, ten korbu tak začal v tom roce 99, tak v tu dobu vyvinuli speciální kompilátor, který se jmenuje ROMCC. To je takový kompilátor, který je napsaný v jednom C-čkovým souboru, má asi 10 000 řádek, včetně lexikálního navizátoru, úplně všeho. A ten je zajímavý tím, že dovede vzít C-čkový soubor, ten nainkluduje do sebe, takže z toho je jedna velká funkce, a potom se snaží všechno namapovat do různých registrů, které jsou v tom procesoru jako k dispozici, jako MMX, SSE a tak. A díky tomuhle triku jako je možný právě vpouštět C-čkový kód, který by normálně nešel pustit i jako bez té RAM. My tohleto ROMCC používáme už jenom v té úplně první fázi toho bootbloku, o kterém jsem mluvil, a důvod je takový, že na začátku je to ještě zkomplikovaný tím, že ta paměť se těch 8 MB třeba není namapovaná celá, že je namapovaný třeba jenom 64 kB tam na vršku. Ale bychom to nemuseli psát assembleru, protože mají všichni rádi to C-čko, tak tenhle kompilátor dovede přeložit nějaký kratičký kód, který typicky zapíše jenom do nějakých registrů jižního mozku a zapne nějaký dekodéry, tak aby
aby jsme to nemuseli psát v Assembleru, tak proto máme tenhle ten kompilátor. A nebo, což je mnohem vtipnější trik, je, že se cache procesoru dá použít jako RAM. A tohle se normálně používá, když si otevřete třeba ten BIOS and Developer's Guide od AMD, takový to byl BIOS Kernel Developer's Guide, tak tam je to i popsaný. Vlastně to funguje to tak, jak jste se učili, jak cache fungují. Tak na začátku zapíšete třeba 64 kB na nějakou vhodnou adresu, která způsobí, že nebudou žádný výpadky té cache, a tím se vlastně v té cache všechny ty položky označí jako valid. A v tuhle chvíli, když teda ten stack si nastavíte na tuhle tu oblast a tu jste si vybrali tak pečlivě, že tam nebudete mít žádný výpadky z té cache, tak ji můžete začít používat jako stack a v tuhle chvíli to začne fungovat. No, je to teda samozřejmě ještě trošku složitější, protože procesor má různý ty spekulace a tak dále. Aby jako byl ještě rychlejší pochopitelně, tak často se musí povypínat nějaké věci jako přelejvání nebo spekulativní čtení z těch cache dalších úrovní a tak dále. Takže, ale pořád to jako není moc práce, pořád jsou to řádově třeba 10-20 instrukcí, je na to potřeba, abyste to takhle přepli zpátky. Takže potom můžete používat ten kód, jinak teda je slinkovaný na nějakou konkrétní adresu a běží z té paměti flash. Dokonce, protože máte instrukční cache, tak můžete i dokonce cacheovat všechny tyhle přístupy, protože ta datová cache drží vlastně jenom ten stack, takže to lze použít. Tak. A teďka možná už zaplesá srdce tady všech, kterým Assembler nepřirostl příliš srdci a konečně se podíváme, jak to vypadá v tom C-čku. Tak v případě Corbootu, já bych musel strašně přidat asi. V případě Corbootu ten první C-čkový kód, který se spouští, je ten, který se spouští ze souboru romstage.c. Tam se právě provede nějaká ta základní inicializace chipsetu a hlavně se teda pokusí se inicializovat ta paměť. Tak já nevím, nejsem si zcela jistý, jak je to čitelný, tak já to zatím přeskočím. Tak a ta hlavní část, která je potřeba udělat v téhle fázi, je teda rozchodit nějak paměť RAM. Tak. Jestli jste si všimli na tom obrázku, tak nebo když se podíváte na paměťový modul, tak kromě těch čipů paměťových je tam takový 8-nožičkový šváb, docela malinkatej, který vlastně drží v sobě konfigurační údaje pro ten konkrétní DIM modul a je to dostupný přes sběrnici I2C a KSMBus, takže vy musíte se podívat, díky tomu teda zjistíte taky, že v tom slotu zrovna něco zastrčeného, vy přečtete přes tuto sběrnici ty konfigurační údaje, musíte potom naprogramovat teda buď v registry chipsetu nebo registry v procesoru tak, aby všechna ta paměť jako hezky fungovala a pošlete nějaký příkazy, že jde k té RAM, aby začala něco dělat. No a potom už je hotovo, potom zrušíte akorát ten cache SRAM, to si invalidujete třeba tu cache a potom, když už máte RAM k dispozici, tak už to normálně funguje, no, jenže ono to takhle jednoduchý není. A problém je, že svět se nám zesložituje a tady v tom případě celkem dost brutál. Když jsem s Corbootem v roce 2007 začínal, tak inicializace DDR paměti, teda ono, i když to má jenom 1700 řádek, bez komentářů a bez ničeho, vlastně jenom když počítáte středníky, tak je to docela už magie, ale je to furt jako ještě pochopitelný, tak o 2000 řádek se studuje poměrně dobře. No, jenže DDR3 je jako už skoro 10 000 řádek a to přestává být úplně legrace. A podobně DDR2 je někde naproti, nevím, až přijde DDR4, co budu dělat, asi už půjdu do důchodu tady. A můžu jít dotaz? Ano. Co mám představit pod programováním paměti? Co nastavuješ za parametry? Takže paměť. Tak když máš úplně jednoduchý procesor, třeba PowerPC, který má taky RAM, tak typicky PowerPC má nějaký svůj bootloader, tam to je pravděpodobně U-boot a v tom zapíšeš třeba nějaké statické hodnoty s časováním do těch registrů. Takže tam zapíšeš třeba, že tenhle ten signál má mít takovýhle zpoždění pro tu paměť, potom do tohohle registru zapíšeš nějaký příkaz pro tu paměť a ten příkaz se pošle po té adresové sběrnici té paměti a ona to interpretuje jako nějaký příkaz. Takže potom to je jedna věc, jakože musíte fyzicky tu paměť přesvědčit, aby fungovala. A druhá věc, že se, když je to DDR 2 a vejš, tak se tam hledá něco, čemu se říká DQS strobe, což je takový signál,
který, jako, který říká, teďka jsou ty data platní. A ten se hledá jako experimentálně, že na začátku tu paměť, nějak to nastavíte, ten kontroler, a musíte najít tenhle ten parametr. A to potom se děje tak, že kdyby do té paměti zapisujete nějaký výrobce určený vzory a čtete to zpátky, když čtete nesmysly, tak měníte tenhle ten parametr, až to začne fungovat. Potom ten parametr pořád jako měníte, až to přestane fungovat, tak se tenhle půlka toho interval. A tenhle parametr je teplotně závislý a je závislý i na konkrétním návrhu té desky, takže se nedá jako určit moc předem. Na tom PowerPC je to typicky trošku jednodušší, že tam ten timing té paměti není tak jako důležitý a často je známý je ten layout té desky, že je třeba jenom jeden, takže tam je to statická hodnota, ale takhle je to dynamická hodnota, tak když třeba potom děláte třeba suspend tu RAM, o kterém dneska už asi nebudu vůbec moc mluvit, protože jsme to už to nestihli, tak předtím, než uděláte suspend tu RAM, tak vy si někam musíte poznamenat všechny tyhle ty časovací parametry, protože když se zbudí ten počítač, tak pod proudem, když je to v tom režimu spánku, tak je vlastně jenom paměť RAM ve speciálním self-refresh cyklu, že vy k těm datům jako nemáte že ho, přístup v tu chvíli, protože ten procesor a tak to všechno bylo vypnutý a je to vlastně ve stejném stavu jako po resetu. Takže se to třeba ukládá do nějaký CMOS paměti, nebo dneska i do nějaký té flash paměti, že se tam vždycky smaže jeden sektor v té flash a tam je to uložený. No. Tak. Takže RAM stage. Tam dobrý je, že jsem víceméně o všech těch věcech už trochu mluvil. Jo, nemluvil jsem ještě o sběrnici PCI Express. Ta jako nefunguje hned jako PCI, že to je zapojený a tam, protože je to diferenční sběrnice, tak má tam ty různý PCI lane a tak. Tak tam musíme provést něco, co se jmenuje PCI training, že my vlastně musíme zjistit a detekovat třeba, když toto dáme nějakou kratší kartu, než třeba tenhle ten slot 16, dám do toho 8, tak oni, ty dva kontroléry, co jsou proti tobě, se musí domluvit podobně jako, když inicializuje, to je třeba Ethernet, že to je 100 MB full duplex, tak něco podobného se tam odehrává taky, takže my nejdřív tohle musíme natrénovat, no a potom, když to teda všechno máme a máme to natrénovaný, tak tam právě musíme přizadit všechny ty zdroje těch PCI barů a tak dále, tak aby to nebylo kolizní. Samozřejmě ten svůj chipset i tak nemá ty PCI bary, ale v podstatě vyžaduje třeba pro ten HP nebo pro různý ty interrupt kontrolery, vyžaduje taky, aby nějaký kusy paměti měl k dispozici, dokonce i na nějakých fixních místech, protože operační systém to tam třeba má zahodkodovaný. Takže ten resource alokátor toho kompletu je poměrně složitá věc. Myslím si, že asi budu muset trošku jít dál. Nicméně, aspoň z té první části přednášky se blížíme ke konci. Tak, takže tabulky pro operační systém, o tom jsem mluvil trochu na začátku. A operační systém potřebuje vědět, jak teda vypadá ta paměť, typicky kde má tu paměť, kterou může normálně používat, takže my bychom mu řekli, u 4 do 8 GB máš, a to bude třeba do 3 GB. A to je takový to na začátku, když bootujete Linux, tak to napíše BIOS provided E820 Physical Memory Map. To je, že právě se použije ten 16-bitový mod, zeptá se BIOSu, hele, jakou tam máš paměť. To Linux musí udělat, aby vlastně zjistil, jaká to je paměť. No. Ono existuje několik samozřejmě možností, jak se to operační systém může dozvědět, takže my těch tabulek musíme připravit trochu víc. Některé jsou jako statické, jako datové struktury v paměti, ale některé jsou dynamické, jako právě přes to ACPI, což znáte, nebo vlastně jste říkali, že moc ne, protože jste nevěděli, co je tabulka DSDT. Dneska vlastně tohle je, řekněme, trochu jako zastaralá metoda, ale stejně se používá i Windows a tak, všichni operační systémové systémy používají a dneska většinou to funguje přes to ACPI. A ACPI je ošklivá velká věc, která byla vynalezená Microsoftem mimo jiné a Intelem a Phoenixem a Toshibou, taky zhruba kolem roku 99 a je to tak strašně velký moloch, že v těch tabulkách je bytecode, který je interpretovaný jádrem operačního systému, takže to by vydal na další přednášku, já ji tady mám sebou, protože jsem o tom už někde mluvil, tak když byste chtěli, tak se někdy zase můžu přijít a něco vám o tom říct. Tak, já myslím, že o tomhle tom jsem mluvil. Tak, aby jsme si to mohli přečíst, protože jo, jinak Orbut normálně fakt na půl to je zhruba za tu sekundu, ale
teďka, jakož tam mám všechny debugovací výpisy, abych na tom jako mohl ilustrovat, co ten kolegu dělá v jednotlivých fázích, takže to bude trvat asi 20 sekund. A takže tohle bude výstup ze sériové linky. To jsem zapomněl říct, že ten coreboot, protože jako VGA na to můžete zapomenout, to je tak strašně složitý, že to je tak někdy úplně ke konci, teprve se to inicializuje, takže abyste to mohli vůbec nějak ladit, tak coreboot většinou používá buď sériovou linku, klasické prostě UART, a pokud teda nevymřel zrovna v tom chipsetu už úplně, pokud vymřel, tak se používá něco, čemu se jmenuje EHCI Debug Port. Což je taková rozšíření EHCI specifikace, že jeden konkrétní USB port umožňuje posílat krátký datový pakety 8-bajtový přes USB ve speciálním formátu do nějaké speciální krabičky, kterou si můžete uvlastnit doma nebo si za nějaké velké peníze koupit. A tak se to vlastně řeší, abyste měli nějakou konzoli z toho systému, protože jinak jste jako nahraný, protože z toho nedostanete žádný informace. Jo, ještě jsem zapomněl, že ještě se prodává třeba takováhle věc, to možná jste někdy viděli, jmenuje se postkarta na eBay, to stojí dolar, nebo možná dva. A když ta naprogramujete vhodně chipset, v tomhle případě to znamená zapnout ten dekoder tohohle z toho portu, zapnout nějaký subtractive decoding na PCI, potom vám to třeba něco ukáže. Takže ani na tom začátku není moc snadný si něco zobrazit, když vám to ještě moc nefunguje. No. Tak to je takový nepříjemný, že to vlastně ladíte po slepu, nebo že si tam dáváte nekonečnou smíčku, nebo že to resetnete a vidíte, jestli to resetlo, tak se to asi možná byli vy, nebo taky ne a tak dále. Takže já už to tady nastartuju. A to prosím. To EHCI je jako implementované na té dosky, jako robí to přímo ten procesor? EHCI je klasicky v jižním můstku, takže je potřeba, vlastně ten jižní můstek je vždycky nějak dosažitelný v provozu. Pokud by to byl nějaký externí čip, tak tam je zase ten problém, že by se měly nastavit aspoň nějak ty bary. To je teda problém i v tom, i když je to v tom jižním můstku, ale vy ten bar nastavíte nějakou fixní hodnotu a nastavíte ten procesor, aby dekodoval tuhle tu oblast ne jako paměť, ale jako prostor, kde má paměťově mapovaný periférie. A v těm toho tý debug specifikace je, že vy asi normálně víte, že USB používá DMA, že se v paměti vyplní nějaký ty deskriptory, kde se řekne nějaký scatter getter buffer pro to USB. Takže tady je ten problém, který máme furt od začátku, že my tu blbou paměť prostě ještě nemáme v tuhle chvíli. A právě proto tam někdy nějaký ty soudruzi, co to tak si vymýšleli, tak vymysleli tuto specifikaci a tam je nějakých 16 bajtů v tom čipu, kam si jako, kde není to DMA, vy můžete posílat ty transakce po týhletý po USBčku pomocí nějakých 8-bajtových paketů, takže je to, když se otevřete tu EHCI specifikaci, tak v nějakým prvním dodatku si můžete přečíst takhle o tom EHCI debug, o těch věcech. Případně, když se podíváte na stránky coreboot.org a zadáte taky to EHCI debug, tak tam je nějaká stránka, který zařízení to jsou. Někdy jdou přesvědčit takový ty chytrý telefony, co mají OTG, že se dají přesvědčit, aby jako dělali tohle zařízení. Nebo si koupíte nějakou 8051 s USBčkem a nějak si to doma napíšete, aspoň by to něco vypadávalo. No. A nebo teda, když máte štěstí, nebo si koupíte správný motherboard, jako je třeba tohle, co má pořád sériovou linku, takže to je mnohem jednodušší. Takže já to zkusím nějak zapnout, aby se nám to zalogovalo do logu. Jo, já jsem to asi úplně nějak vypnul, tak ty ještě asi tady. Tak, teďka už paměť je jako dávno namutovaná, běží ten alokátor té paměti, teďka už běží CBIOS a teďka už mě namutoval group do té sériové linky, aby jsme to viděli. Jak vidíte, tak to netrvalo příliš dlouho, ale i na moje poměry je to příliš pomalu, takže ačkoliv to namutovalo, řekněme hned, tak je to pořád ještě pomalu, protože jsou tam zapnutý všechny ty debug hláši. Tak a teďka se podíváme, co tady vidíme. Přečtete to, je to dost velký, nebo to mám ještě tady, já to možná tady zkusím ten terminál nějak přesvědčit, aby byl větší.
vidět to asi bylo tak. Takže na začátku, když ten Gorbut tý nabutuje teda tu cache SRAM, aspoň tak v tuhle chvíli už běží C-čko a je tam normálně něco, co má podobně jako má kernel. Máme tam to printko, kdy teda napíšeme ahoj, jsem tahle ta verze. Tam ještě jednou otázky, jak vůbec ten Gorbut do té ROMky? Jo, tak to jsou dvě možnosti. Tak když ten BIOS není moc nepřátelský, tak tam nejsou zapnutý žádný ochrany proti zápisu. A potom stačí použít jiný projekt, který jsem tady zapomněl zmínit, který se jmenuje FlashROM, flashrom.org. Teď to by mě určitě kolega z toho projektu vynadal. Tak projekt flashrom.org je vlastně Linuxový flashovátko BIOSu, ale tohleto flashovátko umí flashovat všechno možné. I se připojení přes USB, přes různý jiný programátory, třeba na bázi FTDI čipů nebo nějakých sériově vyráběných programátorů, jako je DigiProc nebo všelijaký tyhle ty různý. Nebo když si zvlastníte do paralelního portu nějaký programovátko, třeba na SPI paměť, tak můžete použít třeba něco, čemu se říká RAIA SPI. Doufám, že RAIA napíšu dobře, RAIA, což do paralelního portu je nějaký pár odporů, možná nějaká dioda, se to jenom připájíte na tu patici pro ten SPI chip a můžete si to jako naprogramovat doma, když nechcete kupovat nějaký drahý programátor. No a nebo je druhá metoda, že teda nabutujeme do Linuxu, použijeme ten flasherom a normálně přepíšeme ten starý BIOS. Ale to bych doporučoval bych si koupit na eBay aspoň druhý ten chip, nebo si vybrat nějakou desku, která má jako ten chip vydávací. Takže já to většinou dělám tak, že nabutuju třeba poprvé tu desku s normálním BIOSem a mám nějaký testovací systém, tenhle se ještě nabutoval do toho Linuxu a vydám tu originální, tu někam schovám a zamknu, abych měl jako cestu zpátky. A potom tam za chodu prostě dám ten druhý chip, který je prázdný, a tam hraju tu první verzi toho korbu. To potom mašnu tlačítko reset a doufám, že třeba tam uvidím aspoň nějakou hlášku a tak dále. A když ne, tak ještě jde právě použitá postkarta, ale jak říkám, zase musí být ten chipset nastavený aspoň trochu správně. Musíte se podívat do těch různých datasheetů, abyste si nastavili správně ten dekoder. Tato ta deska má dokonce vyvedený takový ten Trusted Platform Module Header, to TPM header, což je ve skutečnosti ta sběrnice LPC. Loopin count a dá se koupit tohle sto taky ve verzi pro tu sběrnici LPC, takže vy si tadyhle těma drátkama z jednoho toho headru nastavíte všechny ty adresové byty týhle LPC sběrnice, takže to můžete dekodovat taky, když byste vám nechtěl nastavovat ten PCI modul. Jo, takže ten coreboot se dá dostat do toho počítače třeba takhle. Horší je, když je to třeba ten ThinkPad X60, a ten ThinkPad X60 má zapnutou ochranu proti zápisu do té paměti flash. Protože jsem zapomněl říct, a v tom je Intel celkem mistr, že spousta registrů má takzvaně lockdown bit. To je takový bit, který když se zastaví, tak od této chvíle se do toho registru prostě už nic nezapíše, nebo ten registr dokonce nejde ani přečíst, takže vy nevíte, co v něm je. A přesně to se je udělaný v tom ThinkPadu. Takže vy tu paměť flash můžete celou smazat a nahrát si do ní něco nového, ale tam existuje takový feagle, tak tady přišel kolega z našeho projektu a je možný prostřednictvím tohohle feagle asi na dva rebooty to prostě celý přepsat. Jo, a samozřejmě, když to uděláte úplně přesně podle návodu, tak si to máte potom cidličku a musíte ten laptop rozebrat, odpájet tu flashku nebo tam přidělat nějaký klip a naprogramovat to. Takže prosím, jako opatrně, tady cidličky se tady dějou celkem rychle. No, ale typicky, když máte nějaký motherboard, jako třeba tenhle, tak to má v tom pouzdru DIP, takže to je klasický prostě velký šváb, jestli si pamatujete, prostě klasický integrovaný odbudy z takových 80. let, tak má to prostě čtyři nožičky na každé straně, kde to snadno vyndal, protože je to v patici, není to tam zapájené. Takže to bych doporučoval asi si vybrat nějakou disku, kde je ta možnost. Na těch stránkách korbu.org samozřejmě je tohle ten tohle to uvedení, jestli to má seriovou linku a jestli to má vyndávací ten BIOS, no. Tak. Takže já bych se zase vrátil tady, co vidíme.
místě, teda běžíme z flashky, ale stack už máme v cache. Tady právě se čte z toho, to SPD znamená Serial Presence Detect, a to je právě ta malá paměť, která je v tom DIM modulu, tady momentálně není vidět, protože je tam ten chladič. A tady, jak vidíte, tak často se vyskytuje slovo Edgesa, a o tom jsem vůbec nemluvil. A jde o to, že firma AMD byla, nebo ještě je, řekněme aspoň trochu, natolik zdvořilá, že do tohoto projektu přispívá pod BSD licencí, řekněme nějaký 100 000 řádků kódu, který umožňují, aby ty platformy AMD byly, řekněme, kompletně otevřený. A vlastně ta část, nebo ten jejich systém, který je použitý taky normální komerční BIOSek, se jmenuje Adjesa. Je to nějaký advanced, něco, nějaký platform environment initialization, nevím přesně, co znamená ta zkratka. A, takže my vlastně tady v tom korpusu jsme museli zachovat nějaký API, ačkoliv je to teda všechno ve zdrojácích, tak přes to API voláme některé ty funkce v nějakých krocích. A proto je tady všude napsáno to Adjesa, tak tenhle voláme ten Adjesa wrapper init environment nějaký, že vrátil teda, že se všechno povedlo. No. Takhle, protože se nám nezapl žádný moc debug hlášky, tak v tuhle chvíli už nám běží paměť RAM. A tady vidíte, že Corbus z toho jeho file systému, o kterým se nám tady zatím vůbec nic neřekl, tak v té flashce to je pomocí uložení ty různý stage a payloady něčem, co se podobá trochu nějakému file systému jednoduchýmu, který jsme něco profesor. Tak. No a když v tuhle chvíli nabutuje ta paměť RAM, máme nabutovanou RAM, tak víceméně teďka se musí dát do práce ten alokátor a inicializace toho chipsetu. A ten Corbus, ty zdrojáky vám to za chvíli ukážu, jsou trochu jako Linuxový kernel, že když máte Linuxový moduly, tak tam má nějakou tabulku, pro který PCI ID je třeba, a máte tam nějakou probe funkci, nějakou init funkci nebo enable funkci, a takhle je to vlastně stejně, že to má, ten Corbus má ve skutečnosti nějaký jako driver model podobný trochu, co je v Linuxovým kernelu. No, takhle tyhle ty PCI, tak to jsou ty různý PCI zařízení, které tam jsou. Tohle je ta první fáze, kdy třeba my ještě třeba naprogramujeme ten chipset, takže schováme nějaký ty PCI zařízení, že ještě dovedeme úplně vypnout, že úplně zmizejí z té sběrnice. To je třeba, že ten chipset, třeba co je tady, tak podporuje SD kontroler, který normálně použijete, že v notebooku, abyste mohli číst SD kartu, ale tady by bylo k ničemu, protože ty dráty stejně nikam nevedou z té desky, takže třeba musíme zakázat ten SD kontroler. Tak. Jo, tak to se děje někde zhruba v těch místech, potom se musí rekurzivně projít a přiřadit všem PCI sběrnicím nějaký PCI číslo, číslo té sběrnice, a to se snad učí nějaký předmět, ne? Nevím, abych vám tady nevyprávěl o něčem, co jako znáte nebo víte, tak jo. No, tak dobře, tak PCI sběrnice má nějaký unikátní číslo, kterým je identifikovaný ten vrchol toho stromu té sběrnice, většinou je to sběrnice 0. Tak, a když to je jedna sběrnice, na které může být 31 zařízení. Jo. A když máte ten zápis 0, 2, třeba 12x3, tak to je sběrnice 0, zařízení 12x, třetí funkce toho zařízení. No a že my často nechceme mít jenom 31 zařízení, tak je vymyšlená taková věc, která se jmenuje PCI Bridge. Platí to samozřejmě pro PCI Express, kde ty spojení, jak jsou jedna po jedni, tak těch PCI Bridgeů je tam vždycky víc vlastně. No a tak tadyhle zatím je hnedka další sběrnice a tadyhle ještě třeba může být jedna. A my do toho PCI Bridge musíme vyplnit, jaký je číslo sběrnice za mustkem a jaký je největší číslo v tom konkrétním podstromu té sběrnice. Tomu se říká subordinate a secondary side bus number. Tak to jsou tyhle ty čísla, co tady vidíme. Tady 15.1 je ten bridge a někde tady bylo i vidět, jestli tam si rozvíjel ty čísla. A teď, jak jsem tady v tom chaoticky trochu listoval, tak to není moc vidět. Jo, tady jdu PCI scan bridge, vrací jedničku, a takhle vlastně se procházejí a přizazují se ty čísla těmhle PCI sběrnicí. Tak. Potom samozřejmě VGA karta má svoje legacy věci, aby fungovalo legacy VGAčko, tak vy musíte protunelovat takový ty IO porty toho VGAčka
nastavit speciální dekodovací byty. A musíte si taky ujasnit, která z těch VGAK nebude primární, pokud je třeba nějaká integrovaná nebo nějaká zesunutá v tom slotu a tak dále. Takže tohle všechno se musí řešit. No a potom musíte spustit ten algoritmus, který, protože to PCI, každý PCI zařízení, jak má, může mít teda 0 nebo 4 PCI bary, tak by nějakou dokumentovanou metodou, která je popsaná v PCI specifikaci, vy tam zapíšete, myslím, že se tam píšou samý jedničky do toho 32 bitového registru a některý, když to přijdete zpátky, tak některé byty nebyly zapsané jako jednička, ty jsou read-only, a z toho můžete zjistit, jak je ten bar široký. A to znamená, že musíte potom najít takhle v této oblasti vlastně pro to PCI zařízení nějakou část, kterou zapíšete potom do toho baru, takže to potom vypadá jako takový puzzle, že třeba jedno PCI zařízení dekoduje adresy, které jsou tady, které jsou tadyhle, a to byl ten takový ten dlouhý výpis, co jsem vám ukazoval z toho Linuxu vlastně nakonec. Tak, tadyhle, protože je to celkem složitý a ještě některé ty PCI zařízení musí být třeba být zaokrouhlený na nějaký konkrétní adresy s nějakou konkrétní granularitou, tak tohle je vlastně výstup z toho alokátoru. Takhle vidíte, že my nemusíme řešit ty PCI, ty paměťově mapované věci. Říká vám něco IO port? No tak to musíme vyřešit taky, tak to je vlastně ten samý problém, ale vlastně jako v jiném adresním prostoru, tam máme 64 tisíc, nebo 65 536 IO portů. A my těm PCI zařízením musíme přisadit nějaký segment, nějaký kusy z těch IO adres, tak aby se to samozřejmě zase netlouklo mezi sebou. A protože když tady třeba máme ten PCI bridge a on dekoduje třeba adresy od 1000 do 2000, tak tadyhle v té větvi pod tím musíme mít IO porty jenom v tomhle rozsahu samozřejmě, aby to zase nekolidovalo. Takže ten alokátor je opravdu hodně složitá věc a asi momentálně teď o tom už nechci dál hovořit. No. Tak. No, tohle je vlastně furt výpis z toho alokátoru z různých těch fází té alokace a předalokace a tak. Jo. Takhle se třeba zapisuje, to je zajímavá věc, třeba takhle, jak vidíte to subsystem, tak když se otevřete třeba PCI specifikaci, tak kromě toho, že je tam každý PCI zařízení má svoje device ID a vendor ID, tak často si ještě tam musím zapsat subsystem ID a subsystem vendor ID, to je třeba, když ten počítač vyrobila firma Asus, tak ona pro některé PCI zařízení si může dát svoje ID, aby třeba ten její driver v oknech fungoval jenom prostě s jejíma, když sedí jako mateřskou základní deskou. Takže to tam musíme vyplnit taky. A teďka, když se teda zbavíme nějak toho alokátoru, tak takhle, že dneska nemáme jenom jeden procesor, ale dneska jich máme víc, takže my ještě vlastně potřebujeme nastavit všechny ty ostatní procesory. Takže my musíme nabutovat všechny ty ostatní procesory, nastavit jim nějakým způsobem ty registry, nahrát do nich třeba ten nějaký mikrokód update. A potom je zase uspíme a on se potom operační systém dál probudí. To se dělá tak, že přes interrupt controller, přes ten local epic se pošle speciální interproces interrupt, který se jmenuje startup IP, a v tom něčem, co se normálně používá na vektor přerušení, vy řeknete adresu první instrukce, odkud se nabutujou ty ostatní procesory. Takže to se děje někde tady, takhle právě vidíte, posíláme startup takhle těm procesorům dalším, našli jsme takhle další procesor, jedničku, tak teďka jsme v nějaký inicializační fázi 1, toho PCI, tohle přeskočím. Tak. Potom, protože potřebuji mít i nějakou paměť k dispozici, když bych ten počítač chtěl třeba uspat a potom zbudit, tak si musím někam poznamenat všechny ty parametry, co jsem natrénoval do té paměti, tak třeba tak v tuhle chvíli, jak je tam kurzor, tak se smaží nějaká část té flash paměti, tam se to nahraje a uloží. No. Potom v této fázi, co je tady, tak se zapisují všechny ty routovací tabulky a ASCII tabulky pro operační systém a tadyhle jsou právě ty ASCII tabulky, o kterých byste třeba někdy mohlo hovořit, když byste náhodou chtěli. A tadyhle je nějaká taková zjednodušená mapa té paměti, jak to vypadá, kde je paměť
a kde jsou ty konfigurační tabulky. Tak a právě v tuhle chvíli se pustí ta další fáze, jak jsem to měl na tom jednoduchým obrázku, takový to bootblock, roadstage, roadstage a tak jsme ve fázi payload konečně, kdy teda je možný nahrát ten CBIOS, který se používá v tom QEMu a protože tady odpravujeme tu multiboot specifikaci, tak se přes tu multiboot specifikaci takhle nahraje. No a tenhle ty další věci, co jsou tady, tak to už nabutoval ten CBIOS. A v tuhle chvíli se teprve pouští ROM, VGA ROM, takže v tuhle chvíli, když bych to, až to teda teďka vyměním tenhle ten kabel za ten druhý, tak v tuhle chvíli teprve úplně na tom konci se inicializuje VGA karta. Takže až do téhle chvíle vlastně jsem musel si nějak poradit bez té VGA karty. Tak a jinak ten CBIOS umí bootovat třeba i z USB 3 a tak má prostě podporu pro ten XHCI kontroler nebo přes ATA kontroler a tak dále. No. A když bychom teda nabutovali přes VGAčko, tak bychom tady viděli Press F12 for boot menu a to se teď nějak pokusím předvíst. Takže doufám, že se to úplně celý nerozbije. Tak teď asi nic neuvidíme, neuvidíme. Tak já se tady musím teda odejít, abych se podíval. Takže když bych to teda teď znovu vypnul a zapnul, tak v podstatě bychom nic neviděli a potom by se tam objevilo tohle, tak už to asi nemusím opakovat. A jo, ono to tady už nebutovalo vlastně v hardisku, protože ten graf, co mám tady, tak je zase přes sériovou linku, abych furt nemusel běhat doma k tomu počítači, tak to mám přesměrovat do té sériové linky, takže to stejně budu muset vyrezetovat, tak já to udělám. Potom muset značnou klávesu F12, doufám, že mám připojenou klávesu, nic jsem jenom. Tak. 150 minut? Já nevím, co se dá dělat. Kdyby to se teď něco stalo, nebo nic, tak to bylo to být lepší, to asi. Tak doufám, že tohle experiment nám to vyklopne. Jo, tak počkáme na projektory. Tak. A ten CBIOS ještě je zajímavý tím, že teda on si rozumí celkem s korbutem, takže je možný pustit nějaký jiné věci, než ten nabutovat z hardisku, což je ten Western Digital, který tady leží. A já jsem tam hrál ještě nějaký dva zábavné payloady, tak jeden je hra Invaders, která je teda naprogramovaná, nebo spíš přeportovaná z Encursys do Encursys bez operačního systému. Takže když stisknu klávesu 3, tak možná to nějak bude i střílet a tak. Tady ono je to dole, je to fialový, jak je to blbá a tohle tak si můžete zahrát. Potom já to zkusím rebootnout, ale Ctrl Alt Delete samozřejmě nebude fungovat, protože to není implementované. Takže... Tak a teď jsem připravil takovou věc. Já mám doma místo obrázku na stěně takový starý motherboard 286. A tam jsou krásný dvě flash paměti, nebo respektive asi EEPROM ještě. A jelikož je to 286 tak, a je to 286 od firmy IBM, tak ta má implementovaný v sobě ROM BASIC, což první takový ty písíčka, jednak se dali připojit ke kazetovému magnetofonu a abyste na ně uložili ten váš program, podobně jako 8-bitový počítače. A nicméně IBM ten ROM BASIC dodával celkem často, takže já jsem udělal to, že z tohoto počítače jsem ten ROM BASIC přečetl z těch EEPROMek. Jedni jsou sudí adresy, druhý lichý, takže to musíte správně spojit. Máte samozřejmě dvě možnosti, že jo, to je vždycky ta druhá. A když to spojíte, tak musíte vidět, kde v tom BIOSu to je, protože to není, že jo, standardní moc, tak to z toho přečtete. Já jsem tomu dopsal pomocí ty PCI plug and play specifikace takový loader, aby se to dalo nahrát, který jsem k tomu nějak přilepil. No a když to teda teďka vyjde, značnou klávesu 2, tak jsme nabutovali ROM BASIC z počítače IBM, vidíte copyright 1981, takže teď je důkaz, že tento procesor, který nebyl vyroben před až takovou dlouhou dobou, je stále schopen zpracovávat program, který napsal někdo před 30 lety a je to furt binární kompatibilní. Tohle je v tom real modě, v tom 16 bitovém. Teďka je ten procesor úplně ten samý, jako z toho roku 1978, on můžeme si napsat nějaký program v BASICu, takže 10, print, ahoj, hello, a 20, goto, 10, tak a teďka musím napsat run, a to bude fungovat.
Tak, to funguje výborně, tak jsme přesvědčili ten počítač, aby vykonával náš program Bayesian. Ano, ještě. Na jaký frekvenci trávím ten procesor? To má tady ten kurzor bliká, který jsem čakal, že... Ten kurzor bliká kvůli tomu, že to je z VGA, ten je nezávislý na tom procesoru. Úplně. Tím bliká VGA karta. A na nějakým trávím, ne? Ne, vůbec ničím to dělá hardwareově ta karta, že si bliká kurzorem to. Dokonce, když je to úplně vytuhlý, tak vám to furt bude blikat s tím kurzorem, protože to s tím nějak nesouvisí. Tohle jste, jo, vlastně jasně, no. Dnešních operačních systémem by to neblikalo, protože to všechno jsou to renderované, ale takhle to zařizuje to VGA, který musí umí blikat s kurzorem. Na jaký frekvenci běží na ten procesor, když je nám to vlastně vyrát, tak to byl modu? Běží, ano, to je dobrá otázka, to jsem zapomněl zmínit, ten procesor má samozřejmě nějaký power management stavy, o který jsem vůbec tady nemluvil, takže nejdřív se musí ještě narempovat trochu nahoru, aby běžel rychle. No, běží, nevím, ty 2 GHz to teď běží. Tady to funguje dobře, protože jak je to správně všechno hezky kompatibilní, tak ten CBIOS dělá nějaký timer přerušení, a má, který je konstantní 18,2x za sekundu. A dělá vlastně tu legaci prostředí, takže ten ROM BASIC je vlastně nezávislý na rychlosti toho procesoru, bude běžet vždycky stejně. Pořád, takže se to vlastně funguje. Ne, ale když jsou ty rutiny napsané dobře, jakože v tomhle případě jo, tak oni si počkají ten delay, co tam někdo implementoval. Není jako busy loop, ale je, že se dívají třeba, jestli se nějaký softwarový čítač, který v BIOSu je definovaný na nějaké adrese 40 plus 420 nebo něco takového, tak on se zvětšuje o jedničku, takže díky tomu, že je to prostě podle specifikace a IBM to udělal taky dobře, tak proto do dneška ještě funguje pořád a je to vlastně závislý na rychlosti. Jestli si pamatujete počítače 286, tak některé hry to měly právě jenom přes ten busy loop, takže jsem musel potom vyvinout rezidentní program, který se jmenoval slow.com, který právě buď vkládal jako prázdný cykly, že to chvíli nic nedělalo, anebo to právě zvirtualizovalo trochu ten to časovací přerušení, tak aby to vypadalo jako trochu pomalejší a ta hra to nějak spolkla. Ale to je tlačítka turbo, ne? Ano, tlačítka turbo, ale ty už tady dneska nemáme, takže vzhledem k tomu, že se to neliší o megahertz, ale gigahertz spíš téměř, takže už jsou pryč. No. Takže tohle je jenom taková krátká ukázka. Samozřejmě ten Linux, jestli chcete, tak vám ho taky nabutoval, ale to je takový trapný asi. No. Windows tady nemám, takže Windows, jinak Kordu nabutuje i Windows, oni teda jsou sice hodně vybíraví, co se týká ty ASPI specifikace, ale teďka ta implementace toho ASPI v tom Kordu je za ty roky už dostatečně vyspělá, takže to už funguje. Tak nějak ještě otázku, ten skok z toho 16 bitů do 32 bitů, teda řeší až operační systém kernel, nebo by se to Ne, ten se řeší několikrát, je to celkem vtipný. Tak na začátku, když to teda zapneme a tady budu takhle kreslit, tak běžíme 16-bitově. Ta první instrukce, co ten procesor vykoná, je 16-bitová, takže Corbus v našem případě zapne 32-bitový systém, Corbus běží 32-bitově. Potom nahraje ten CBIOS, který se na začátku taky tváří 32-bitově, ale potom ten procesor přepne zpátky do 16-bitů. Nabutuje ten boot sektor z harddisku, který je taky 16-bitový, potom nabutuje group, který je nejdřív 16-bitový, potom 32-bitový. Potom se předá řízení Linuxu a takhle teda se to taky předává přesně 32 bitů, ale pokud byste měli ten starý Linux, tak byste zase museli do 16-bitového režimu, ale Linux by zase šel zpátky do těch 32, případně lomeno 64, protože v tuhle chvíli je to to samé. Takže tam ty režimy se dají normálně přepnout v tom procesoru, je tam prostě definovaný postup, jak přejít z jednoho režimu do druhého režimu a tak dále, takže s tím jako žádný problémy nejsou. Já jsem slyšel, že u těch X60 Imperů, ano, že je problém bootovat z flashky, co si takhle člověk přistrčí vedle. Že to umí bootovat jenom jako z disku, který je vevnitř. Ale tam, jestli jsem se to správně pochopil, tak tam je jenom core boot a pak už ten group. Tak vy tady říkáte, že mezi tím ještě CBIOS a ten umí bootovat? Ten umí bootovat z USB a
USB, UHCI, OHCI, XHCI, EHCI. Takže tenhle by tenhle problém vyřešil vlastně. V podstatě jo, takže... Když by tam dali CBIOS ještě mezi group a, ano. A korbu, tak by to fungovalo i s flashkou. Mělo by to fungovat, samozřejmě s těma fleškama podobně jako v Linuxovém kernelu, když se tam podíváte, tak spousta z nich nedodržuje tu USB specifikaci, takže je dost možný, že některé ty flešky v Linuxu budou fungovat a důvodem je, že Linux má nějaký workaround pro to, aby vlastně fungoval. Takže vlastně je tady podobný problém, jako jak podporovat vlastně co největší množinu toho hardwareu, když ten hardware nefunguje úplně správně, takže je to možný, že prostě některý nefungují, ale pokud vy říkáte, že se bootuje rovnou ten graf, tak ten graf v sobě má podle mě taky zase nějaký jiný USB drivery, který třeba můžou mít nějaký jiný problém v sobě. Jo, protože vlastně každá tato fáze je samostatná a nezdílí nic s tou další. Já se ještě vrátím teda k těm slidům, jestli tam ještě nějaký mám. Máme tak zhruba, nevím, 4 hodiny do oficiálního konce, další asi 4 hodiny, než bychom se měli sebrat a odejít. A já tady mám ještě nějakých pár slajdů, tak je otázka, jestli... Jo, chcete vidět ty zdráky? Kdybychom je nějak prošli, kdybyste se to chtěli vrtat doma třeba. Tak jo, tak já se tady k tomu sednu s dovolením. Tak bych možná ještě položil dotaz. Ano. Mě by zajímalo, kdo, jak je hardware, nebo kdo je zodpovědný za namapování na úplném začátku, kdo je zodpovědný za namapování obsahu té flešky s korpůtem, BIOSem, nebo tím ultimativním od Intelu na ty smluvené adresy, jedna teda do toho UMPčka těsně po ten megabyte a potom ještě nahoru pod ty 4 gigabyte. Takže ono je to na nějakým SPIčku nebo I20čku. No, to se vám zatajilo, jak ta paměť je, no, je pravda. Nějaký moc dátko. Tak, za to je zodpovědný jižní můstek a ten procesor vlastně na začátku, tak on se podívá, jestli ta paměť má, jestli to je paměť, nebo to není paměť, protože na začátku není ta paměť inicializovaná a ví, že tato adresa je taky pošle do jižního můstku. A ten Southbridge se podívá do svého dekodéru, kam ta adresa, co po něm chce procesor, spadla. A když zjistí, že spadla do toho, do těch 8 MB, který se tady nakreslil, tak takhle nezávisle, teda to, když je ta paměť připojená přes SPI, tak ten jižní můstek sobě má SPI kontroler, který to jako transparentně vyřeší tadyhle tu transakci. A pro to čtení vlastně tady není žádný program a je to vlastně jako autonomní kontroler, takže tohle funguje vlastně od začátku. Nebo dřív ty flash paměti byly právě připojení na tu sběrnici LPC, to si pamatujete ze starých motherboardů, to byl jako ten čtvereček v té patici. A tam to vlastně bylo podobně, že ten dekozer vlastně věděl, že ten další bridge, který je, tak je ten LPC bridge a šlo to na tu sběrnici, tam se to zdekodovalo jednoduše. Tak, takže tohle na začátku musí fungovat. Je, někde, když byly nějaký starší chipsety, které tady třeba měly nějakou proprietární sběrnici, jako VIA, jako ten Bearing, a některé chipsety to mají dodnes, že v té flash paměti musí být takzvaný nějaký flash deskriptory, to má třeba ten Intel, anebo něčemu, co se říká flash ROM strap, a tam musí být třeba nějaký dohodnutá nějaká magická adresa s nějakým obsahem, a když je tam tohle adresa, tak jsou tam nějaký byty, a když ten jižní můstek startuje, tak se to automaticky nafečuje a potom to pošle jako transakce sem a přenastaví to nějaký registr ještě dřív, než ten procesor nabootuje. Ale tohle se dneska už podle mě moc nepoužívá. Co Intel má, tak v té flash paměti je nějaký adresář, který se jmenuje Intel Flash Descriptor a v tom je právě popsaný, který části ty flashky jsou třeba přístupní a tak. Oni ty BIOSy dovedou být hodně zlobivý a například vám zakážou přístup nějakým částem tý flashky nebo k nějakým částem toho BIOSu a důvody jsou různý. No. Tam o tomhle tom by se dalo taky asi mluvit hodně, ale zkusím blechtělit ty zdráky. Tak teď zkusíme ty zdráky a potom dám zase prostor dál. Kdo bych teda chtěl jít do té hospody, jestli tam máme dost míst? 3, 4, 7, 5, co Labon? Má dítě doma. No, přesně tak. Dobrý, tak aspoň v pěti. Tak. Když tak o tom popřemýšlejte, a já tady se ještě držím, řekněme, takových
10 minut po té hodině, kdybyste chtěli osobně ještě něco probrat. A teďka zkusíme najít někde ty zdrojáky. Doufám, že budu někde tady. Tak. Takže když si stáhnete Corbus zdrojáky, tak to má asi 150 mega. Je to v Gitu. No, a dneska jsem tady vlastně mluvil o tom, který kód se spustí jako první v tom C-čku, tak to se můžeme podívat. Tohle deska je tamta, co tam byla napsaná, takže to je Asus F285. Tady vidí, že Asus má spousta různých desek. To je tahleta a tady má někde nějaký ROM stage, já tady nemám častý obrazovky, proto se vždycky tak různě nakládám směrem k vám. Tak tohle je ta první cečková funkce, která když funguje ten cache SRAM, co se pustí, tak když potřebujete právě nastavit nějaký dekoder pro tu LPC kartu, tak to je zrovna tohle Hudson, to je název toho jižního mozku. Nastav dekodování ty postkarty přes port 80 nebo přes tu sběrnici LPC. No, potom se tady volá ten Ajisav wrapper, tenhle motherboard je ošklivý v tom, že se tam hodně volá toho kódu přes AMD. Nicméně, když teda je to cold boot a zároveň jsme bootovací CPU, tak takhle se musí právě nastavit dekodování pro sériovou linku, takový ten port 3F8. Tak to v tom jižním mozku musíte říct, že tohle LPC 3F8 má právě procházet na tu sběrnici LPC, kde je ten super IO chip, který implementujete UART. Takže to je potřeba udělat tady. No, prostě nastavíte nějaký bit a zapíšete ho zpátky. Tak to se děje tady. Jo, potom musíte začít dekodovat, respektive tadyhle zapnete, aby se dekodoval nějaký paměťový prostor toho jižního mozku. A důvodem je to, že což mi tam v případě tyhle desky zrovna nějaký čas zabralo, tohle deska má integrovaný clock chip. Tím na deskách byl typicky od firmy ICS nějaký clock chip, který měl krystal a vyráběl vlastně 66 MHz, 32 MHz nebo 24 MHz nebo 100 MHz. A byla to nějaká další součástka. Teďka ta integrace postoupila natolik, že je to všechno v jižním mozku, takže aby třeba ta sériová linka vůbec fungovala, tak my musíme donutit ten Southbridge ještě, aby nám nějaký pin poslal 48 MHz hodiny, aby ten druhý čip jako měl nějaký hodiny a vlastně fungovala nám sériová linka. Tak to se děje právě v tomhle z toho Enable 48 Hz out. Tady bylo vtipný, že já jsem neměl takhle k tomu čipu dokumentaci, takže to nebylo úplně jednoduché zjistit, tak to je takhle napsaný, že nějaký registr se nastaví na nějakou hodnotu tím, co zapnou ty hodiny, takže když se vrátíme zpátky, tak se zapne ty hodiny, potom ještě tam watchdog, tak ho musíme vypnout, jinak se budeme furt resetovat. No a tady povolíme v tom super IO chipu na konfiguraci tu sériovou linku na ten port 3F8, takže to musíme udělat i na té druhé straně. Tenhle řádek je potřeba jenom, když řešíte suspend tu RAM, aby když ten počítač dáte do toho režimu spánku, tak aby se vám nevyplo napájení pro paměť, tak je potřeba něco tam udělat. No a potom zavoláte konzol init a od téhle chvíli už máte k dispozici konzoli, takže od téhle chvíli si nic nevypíšete stejně. No a potom ještě tady vtipná věc, tady některé ty DDR3 paměti, to asi víte, tak nefungují dobře na 1,5 V, takže tady v případě tohoto motherboardu je tam nějaký chip na I20 sběrnici, tady na adrese 15, zapíšu do třetího registru tenhle ten byte kouzelný a to způsobí to, že ten voltage regulátor poskočí na 1,6 V. No. Samozřejmě, tam zapsat dost debilní hodnotu nějakou jako mimo specifikaci, tak tam se může taky objevit místo 1,6 V, taky třeba 2,5 nebo ještě víc, takže třeba dávat pozor. Tohle no. To není v té SPD paměti, tyhle ty časování a napětí té paměti? Ano, tam jsou, ale já tady jsem to neudělal tak, aby to bylo automatický a je tam defaultně nastavený 1,5 V
A šlo by to tam implementovat, protože ta Azure sama nějaký ten callback, že od nějaký to přednastavit, ale prostě ano, šlo by to přečíst z té SPD paměti, ale tam je to zase komplikovaný v tom, že ta paměť v tom JD standardu má napsáno, že třeba funguje na 1,5 do nějaký ty frekvence a pod nějaký jiný funguje na 1,6 a tak dále, takže to zase většinou to ten BIOS podle mě udělá, že najde to největší a to tam napere. No a tohle to, to, co jste už vlastně viděli, a jak jsme se dívali na ten výpis, že tady už konečně jsme schopni vypisovat nějaké věci. No. A samozřejmě, když se budíme z režimu spánku, tak ten kód, co se pouští, je trochu jiný, to je tady vidět. No a to je víceméně, víceméně všechno z tohohle souboru. A kdyby vás zajímalo, jak vypadají ty chipsetové věci, tak tady máme takový adresář, třeba Southridge. Dívám se třeba zase na to AMD, do nějakého třeba staršího jižního mostku SB700. A tady si může vybrat nějaký libovolný soubor, který by nás třeba zajímal. Nevím, třeba nastavení HDA, kodeku, jestli se tady něco bude dít. Takže tady se nastaví nějaký přerušení pro ten HDA kodek. Vlastně to je všechno. Tohle je tadyhle dole je trochu vidět, jak jsem mluvil o tom driver modelu, tak tady jsou vlastně nějaký ty funkce set resources, set resources, enable a init schedules a tak dále, takže je to podobný jako to já Linuxový kernel, ale samozřejmě je to přizpůsobený tomu resource allocatoru a těm různým staging, který se musí pouštět. A potom hodně nastavování asi tadyhle v tom LPC init. No, třeba tady musíme si někam poznamenat, kde máme vlastně konec té paměti, protože když se to potom vypne a celý se to znovu zapne, tak vlastně musíme nějakým způsobem zrestaurovat obsah, ne teda té paměti, ta je správně, ale obsah vlastně zbytku toho počítače, takže a je to takový náročný. No, třeba tady, tenhle ten kód, co tady vidíte, tak ten když náš resource allocator řekne, mám na této LPC změrnici nějaký třeba zařízení, třeba paralelní port na portu 378, tak my v tom jižním mostku tadyhle musíme zapnout nějaký bit, který řekne, port 378 je dekodovaný změrnicí LPC. Tak to třeba dělá tenhle ten kód, tadyhle ten hrozný case, to je strašně dlouhý. No. A potom vám tam ještě můžu ukázat ten kód, který přispívá ta firma AMD, to je něco, co se říká Ajusa. Je to tak, myslím si, že to je tak, já jsem to napsal někde v té prezentaci, podle mě je to tak asi 100 000 řádek zhruba pro každou tu architekturu. Jinak je to strašný kód teda. Já nevím, nějaký software. Nevím, to asi úplně jedno. A tohle to píšiš na základě nějaký specifikace? Tenhle ten kód, co tady vidíš, tak ten je darovaný tou firmou AMD a existuje nějaký interfejs mezi tímhletím kódem a zbytkem toho kódbootu. A takže občas jsou chyby tady v tom kódu, takže chtěj nechtěj se prostě tady člověk musí ponořit. Třeba FCA je ten Hudson, to je ten jižní ústek, tak si můžete podívat, jak se třeba inicializuje a nevím, PCI měrnice, tady je to jeden PCI slot. To se děje třeba tady. Tady je taková hezká tabulka, že do nějakých registrů se zapíšou nějaký, tady se povoluje ten subtractive decode, potom tady se povoluje celokarán, což je nějaká power management safe feature pro PCI. Potom se povoluje signál grant 3, to je každý ten PCI slot má kvůli bus masteringu, tak má nějaký dva signály, grant a ten druhý zpátky, jak jsem zapomněl. A tak se všechno prostě musí nastavit i jako třeba konkrétní pin toho Southbridge, že je spojený takhle s tím grant 3 pinem, tak si musíte nastavit, nebo v tomhle případě je to default, ale někdy se stane, že to musíte toho nastavit, takže když chcete vlastně portovat korbu na nějakou disku, tak je ideálně začít nějakou, která už má ten chipset podporovaný, samozřejmě ten procesor a tak dále.
Většinou to zabere tak týden času, než se to na tom rozběhne. Někdy je potřeba jako okoukat to nastavení třeba u běžícího systému z toho, s tím původním BIOSem, okoukat nějaké nastavení. Tohle z toho, to je potom netriviální. Když byste tohle informaci neměli, tak těch možností je o něco víc. Takže částečně potřeba, že normální člověk neví, kde jaký pin třeba přerušení z té PCI karty, kam je konkrétně připojení, na který pin toho jižního mozku. To by muselo spájet to BGAčko, propípat si tohle. Sice některý lidi z toho kompu si koupí třeba dvě desky, z jedný oddělají všechny ty BGAčka, zrovna si generují si, jak je to tam propojený. No, nebo to můžete dělat jako softwarově vlastně, že se podíváte do toho chipsetu. Dokumentace k chipsetu AMD je poměrně k dispozici, takže to jsou nějaké tisíce a tisíce strány prostě jednotlivých registrů, co se v nich dá zapnout a tak dále. Samozřejmě pro všechny ty čipy, jako třeba to Super I.O., tak nejlepší asi začít studovat od toho Super I.O. čipu, protože ta dokumentace má třeba jenom 100 stránek, je prostě docela snadná na začátek. No. A já někdy, to se třeba domluvte tady, asi kontakt na mě je teda ten r.marek.zorivač.assembler.cz, bude to v té přednášce, pravděpodobně tahle přednáška, a ty slidy asi je pošlu někam a oni se asi objeví nějakým. No, tak mi když tak můžete napsat, ale když jsem vyrobil nějakou starší přednášku, jak jako portovat disky na korbu, tak bych vám ji buď poslal, nebo jestli někdy příště, třeba po novým roce, bych sem ještě zašel. Pokud vás to teda zajímá, tak můžeme tady hovořit ještě o takovýchhle věcech. No. Tak, jinak, takže tenhle adresář vendor code je to, co tam zpe AMD, potom tak máme i něco Intel má, tohle to vlastně nejsou zdrojáky jako takový, ale je to jenom komunikační kanál pro to FSP vlastně. No, když teda FSP se nám nelíbí, tak v případě Intelu, tady když se podíváme, tak tady možná bude nějaký sended range, a když nechcete FSP, tak už to někdo dodělal, že tady je RAM init native, takže tady vidíte, že to má nějaký 100 kB, kolik má 3800 řádek, takže to je, jak se nastavuje paměť. Tady je to blbý, že k tomu ještě není moc dokumentace, protože Intel, ty registry jsou tajný. Prosím vás, tady to ještě neběží RAMka. Ne. A to právě běží jenom ta cache SRAM, jinými slovy těch 64 kB, co se používá na stack. A ten kód, ten je slinkovaný na nějakou konkrétní adresu, která je v té flash paměti, takže to je jako vlastně statická binárka, takže vlastně tam není žádná revokace, jako to znáte z operačního systému, že jak si audiodynamický knihovnic takovýho, to je normálně staticky slinkovaný a je to na nějaký konkrétní adresa, aby to, když vyrobíte ten celý image, tak to musí souhlasit, aby to nebylo nějak posunutý. Takže takhle bychom asi, když bychom tady chvíli hledali, tak bychom tady asi našli i nějaký to trénování a jak se hledá to DQS a tak dále. No. A jak je těžké vyčítat tento kód z těch originálních BIOSů? Na to máme bezvadný trik. A o tom jsem ještě teda nemluvil, protože jsem si myslel, že se k tomu nedostanu. A normálně nejlepší je, když máte nějakou desku, na který je JTAG konektor a máte, tak řekněme třeba 300 tisíc, půl milionu korun, byste si koupili hardwareový debugger pro x86. No a když tyhle peníze nemáte, tak když jste výjimečně skvělý trik, který vymysleli tady kolegové z Corbootu, a to je něco, co se jmenuje Serial IC. Jako takhle sériový insertin debugger v podstatě, nebo emulátor. A to funguje tak, že když bych teda chtěl zjistit, jak funguje můj originální BIOS, jako který data kam posílá, tak to se udělá tak, že se do té flashky nahraje krátký monitor, prostě krátký program, který umí zapsat do paměti, umí udělat I/O port a umí to přes sériovou linku. Prostě má jednoduchý sériový protokol, zapiš byte, zapiš I/O port a tak dále. A potom, pozor, teďka velký fígl, vezme se QEMu, v QEMu se pustí ten originální BIOS, v QEMu se zahukují všechny ty části, které se zapisují ne do paměti, a přes tu sériovou linku se pošlo tomu originálnímu počítači, který to tam zapíše. Samozřejmě je to hrozně pomalý, ale jo, a ještě se to udělalo tak, že v tom QEMu ještě interpret Lua, takže se dá jako přes tu Lua říkat, který části toho kódu
se mají zapisovat kam, že jo, protože ten cache SRAM musí fungovat v tom KEMu vlastně teďka. A díky tomu Lua kódu se ještě třeba ty transakce trochu poskládávají dohromady, protože třeba když děláte transakci na PCI, tak zapíšete do jednoho registru PCI adresu a z druhého tomu přečtete nebo zapíšete, ale byste museli všechno ručně dekodovat, tak v té Lua jsou ještě napsané nějaký filtry, které říkají, byl to zápis do PCI registru na tomhle tom zařízení. Jo, takže to by bylo třeba na další přednášku, jak tohle to funguje, to strašně mazlený. No, když je to zamčený a nedá se třeba celý přečíst, tak se vypálí ta flash paměť a přečte se to z ní. Jinak to nejde, no. No. Takže tohle se jmenuje seriál ICE a je to strašně užitečná věc a mě to právě pomohlo, když jsem nemohl furt přijít na to, proč mi tady nefunguje ta seriálová linka a to bylo tím, že těch 48 MHz prostě nešlo tadyhle do toho druhého chipu, tadyhle. A proto jsem vlastně na sériu lince nic neviděl, protože ten čip prostě, když nemá hodiny, že, tak se s vámi moc nebaví stejně. No, takže já myslím, že je čas asi pro dnešek skončit. Já vám moc děkuji za pozornost a za otázky a doufám, že se vám přednáška líbila.